jestli do toho půjde, tak to bude obrovská věc. Je to ikona. Lidi ho pořád mluví. Ale proč jste to ještě nedali podepsat mě? Já jsem taky ikona. Jestli jsi taková konfliktní povaha. Charta je hlavně o dialogu. Siláš prdel. Proč jste se úplně posrali? Dobrý den, mohli byste se mi podepsat, prosím? Ahoj. Jistě, pro koho to bude? Pro tatínka. On má moc rád vaše filmy.